Vírujem pro tvůj mozek PPC hrádlo. Sejdeme se, proberem to jinak, kde nám hrávo. Máme to no zajímavých otázek, máme na to, udělej si obrázek. Já vás zdravím u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food, Dneska na oblíbené téma Pimaxky. A já bych dneska chtěla říct, kdy ji vlastně nepouštět. Když si to prostě rozmyslet a říct si, ne, já to nebudu dělat, to mě prostě nezafunguje a musím, musím udělat něco jiného, jo? Fakt, kdy pímaxky nezafungují. Protože jasně, oni mají skvělé výsledky, je to pravda, že můžou mít mnohem lepší výsledky než manuální kampaně, ale existují scénáře, kdy spustit Pímaxku je fakt špatný nápad. No a kdyby to byl jako váš první pokus, tak jsem si jistá, že vás to odradí od jakéhokoliv dalšího testování. Takže pojďme se podívat na tady těch pět scénářů, kdy to nedělat. Varianta číslo jedna, jo? nemáte historii. To znamená, že třeba spouštíte nový e-shop nebo spouštíte novou zemi a v té chvíli vy vlastně nemáte data, tak to je prostě jasný. P masky jsou založený na machine learningu a ty data potřebují k tomu, aby jim to dobře fungovalo. Navíc, jako třeba, třeba při spouštění nové země, tak to je pas zapastí. Jo, protože vy teda nemáte data. Taky nevíte, jak dobře je přeložený e-shop, jak dobře je vlastně nastavený feed, jo, jestli tam prostě nejsou chyby nevíte, za jak dlouho budete schopni se dostat na nějaký dobrý objemy. Takže fakt jako pokud spouštíte třeba novou zemi nebo plně nový e-shop, tak bych určitě doporučovala prvně nastavit manuální kampaně, odladit si to a potom, až vidíte výsledky, tak se pustit do Pimaxky. Druhý moment, kdy si rozmyslet, jestli pustit PMAXku je objem. Ono to to, je to jako navázaný na ten předcházející bod, ale víc všeobecný. Protože když se podíváte teda i do článku k tomuhle podcastu, tak tam uvidíte takový pěkný grafík, který připravila Smarter e-commerce, O, oni připravili analýzu toho, jak se Pimax kam daří plnit cíle při různých objemech konverzí. No a ono je vidět, že pokud máte od 0 do 30 konverzí měsíčně, tak je více jak 50% pravděpodobnost, že ty cíle nesplní. Při 30 až 60 je skoro 30% pravděpodobnost, že cíle nesplní. Až nad 90% ta pravděpodobnost, že nesplní cíle je třeba kolem 20%. Jo? Takže až na 90 konverzí měsíčně je ta pravděpodobnost, že nesplní cíle pod 20%. Takže opravdu, pokud máte třeba do 60, do 90 konverzí měsíčně, tak zase bych zvažovala, jestli je to dobrý nápad. Navíc tady tenhle graf určitě si někde schovejte, a používejte ho, i když budete přemýšlet nad tím, jak Pimaxku strukturovat. Jo, aby se vám nestalo, že teda si to různě velmi chytře rozsegmentujete, ale potom vlastně každá ta Pimaxka bude mít málo dat. Třetí scénář, kdy si rozmyslet spuštění Pimaxky, je, že nemáte dostatečný budget. Zase to je prostě ten objem dat. Jo, pokud vy vlastně disponujete s Drobným budgetem. A když si vlastně spočítáte třeba váš měsíční budget, děleno očekávanou cenou za konverzi, tak se dostanete zase k předpokládanému počtu konverzí. Už se dostáváme k tomu předcházejícímu bodu. Jo? Takže tady to je jasný. Čtvrtý scénář. Nemáte dost času. Jo, Představte si, že třeba si říkáte, tak tady za dva týdny potřebuju něco vyprodat nebo spustit nějakou akci, nebo něco rychle otestovat. No tak v té chvíli prostě Pimaxka zase není dobrý nápad. Protože vás akorát sklame. Ona potřebuje dva až tři týdny na to, aby ukázala, co umí. A až po těch dvou až třech týdnech začne performovat. Takže vy, když budete mít jenom ty dva týdny, no tak rozhodně se nedostanete k dobrým výsledkům. Takže na to myslete, že fakt, jestli máte omezený čas, tak vám to kouzlo neudělá. Ty pímaxky na ně byste fakt měli přemýšlet tak, že mají běžet dlouhodobě, aby se jim dařilo. Samozřejmě tak běžet dlouhodobě a druhák, vy byste jako do nich neměli moc šahat, protože samozřejmě jako každý zásah jim nedělá dobře. A poslední bod, kdy bych si rozmyslela, jestli spouštět pímaxku, já jsem to trošičku zmiňovala v tom prvním bodu, a to je, že nemáte vyladěný feed. Ono totiž PMAXky ještě pořád nám nedávají tolik dat jako klasické kampaně. Vlastně někdy může být fakt zapeklitý zjistit, proč nefungují. A proto bych doporučoval jako nejdřív feed vyladit v těch klasických shopping kampaních a potom teprve spustit PMAXku. A teď Jenom tak velmi rychle, co vyladěvat. Jo? Za mě asi jako úplně nejdůležitější je to pokrytí dotazů, na které byste se měli zobrazovat. Jo? Že vy si musíte být jistý, že vlastně využíváte ten potenciál. No a potom samozřejmě chcete vidět, že i ta míra prokliku je dobrá, takže ladění titlu a obrázku. V článku zase najdete dva odkazy na starší podcasty a články o optimalizaci feedu. Takže pokud vás tady tohle téma zajímá, tak určitě doporučuji si to ještě projít. Tady už na to nemám prostor, ale fakt jsme o tom už mluvili. Peťa vlastně zmiňoval optimalizaci titlu a produkt ID jako hodně dohloubky. Já jsem měla kratší Back to Basic, fakt jako optimalizaci feedu. Takže to je pro dnešek všechno. Já teda doufám, že jsem vás neodradila od používání Pimaxky, protože, jak jsem říkala na začátku, oni opravdu mají výborný výkon, když mají ty podmínky. Ale ještě jednou zopakuju, kdy se do Pimaxy nepouštět, takže nemáte historii, spouštíte prostě něco nového, nový e-shop, novou zemi. Nemáte dostatečné objemy. Fakt Máte méně konverzí měsíčně než 60-90, tak to bych neriskovala, protože jako je tam fakt velká pravděpodobnost, že nebude doručovat. Ještě navíc, ještě možná jako bych řekla další věc. Um, ono taky záleží kolik třeba produktů nabízíte. Takže vy máte třeba jenom 60-90 konverzí, ale navíc máte hodně roztříštěný produktový portfolio a v tom případě se zase bude mnohem hůř optimalizovat. Co to znamená roztříštěný produktový portfolio? To znamená, že jako máte třeba produkty s, fakt jako s hodně různýma cenama, maržema a tak. Třetí bod, nemáte dostatečný budget, tím pádem vlastně jako nemůžete denně nazbírat hodně konverzí, nemáte dost času na to, aby se Pimaxka zoptimalizovala, chcete vlastně rychle něčeho dosáhnout, nemáte zoptimalizovaný feed. Já bych vám doporučovala si tady těchto pět bodů někde zapsat. Ve chvíli, kdy se budete rozhodovat o tom, jestli Pimaxku spustit nebo ne, tak si fakt jako projít tady tenhle checklist a rozhodnout se. Jo, protože ono je strašně jednoduchý na to zapomenout a pak, pak být zklamaný. A to nechceme, že jo? Chceme skvělý výsledky. Výborně, tak já vám moc krát děkuju. Je dost pravděpodobný, že tady tohle z toho už bude poslední podcast tenhle rok, protože myslím si, že už příští týden asi nebudu zvládat natočit další. Takže vám všem přeju krásné Vánoce ať počinete, načerpáte síly do příštího roku a budu se moc těšit s dalšíma podcastama. V roce 2024 přeji vám hodně štěstí do nového roku, ať se vám daří plnit cíle a ať jste šťastní. Díky, mějte se krásně. Tumání a přemýšlení, to je závazek otázek Zamyslet se přijít na to A bez žvástů Sejdeme se pokecáme V dalším podcastu